Zmenuj sa, podívej vlevo. Ukáž. Pád do temnoty. Tak ja som kokot. To už to možno ide. Amnézia, pád do temnoty. Ok, poďme to skúsiť. Počkaj. Custom story. Hard mod? Dobre, to nie. Dáme normál. Start new game. Počuješ zvuk alebo nie? Ja vám rýchlo fixujem zvuk. V rýchlosti. Počuješ, ešte raz sa mi bude ten zvuk, tak sa povracam, ty kod, fakt. Nezapomeň. Některé věci nesmíš zapomenout. Stín mě pronásleduje. Musím si pospíšit. Jmenuji se Daniel. Žiju v Londýně. V Mayfair. Co jsem to provedl? To je šílené. Nesmím zapomenout. Nesmím. Musím ho zastavit. Soustřed se. Jmenuji se... Já jsem... Jsem Daniel. Ďalší Daniel. Menuj si Daniel, chat. Klič hrdí za 15 mesiacov, čavec. Máš hrdí za follow. Doktor ťa tvé dve. Hero 13 mesiacov. Kolo je o mnoho lepšie ako kody, neviem, nepozrel na Skype ešte. Zapni zielky. Hej, kamošku. Je to v češtine. Je to v češtine. Žurnál. To nebude tak dostanečky preložené, že? Alebo budú? Nie sa nastaviť, aby bol aj text preložený celkovo? Či to musím tie luky zvlášť stiahnuť? Hej, naše dubbingy vypadá byť akože na vážno spravený, dobre. V tom denníku sme pravda. Není špatný dubbing, teď sa nemusím stydieť za CZ, pokčem, v tom ver. Dubbing je veľce dobrý. Options a jazyk C, Z, E, H. Okej, kamoško, ten tu není na výberu, pravde. Nikde. Ten tu není na výber, kamoško. Rád by som ti vyhovel, ale není tu na výber. Takže musíme, dobre, ešte raz. Musíme tam lupnúť aj text niekde. A text mám 3, 2, 1, texty sú tu, mám to 79 kB. Mám to. Do piče. Redist. Popis. Zdraví začínajúci hráče, amnézia padlo tému, kde ich rôzne doporučí, z nudy som preložil hru, tak si zverejňuji. Je to sa na verzii s Kidrou. Stačí rozbaliť a složku Redist vložiť do složky zanizlávanou hrou. Dobre. Přepsat ty dva textiaky a soubor TGA, pak by to mohlo frčet. Počkaj, čo? Počkaj, čo kurva? Robíš si piču? Přepsat ty dva textiaky a soubor TGA. Jak prepsať? Ja už viem, čo ty myslí asi, ty kout. Chytia mi tak ako nahradiť asi myslí, je tak? Nahradiť. Takže to skopirujem. PC. Games. Takto. Hodí ich sem. Pam, máme to. Len dovieč náhodou, chat, teraz tam nebude zaspiť tá čeština. Ha, uvidíme. Možno nie. Ideš hardmoč či normál? Ej, normál, kamoško, normál. Vybrať. Pokračovať. Sme tu, že? Kurký zámok. Trošku im tu tečie, či? Dám to hlasnejšie v pohode. Či vy to zase nepočujete vôbec? Počujem, ja normálne som otravený z toho, furt mení ten zvuk v tom OBS-ku skurvenom. Jak si to predstavuje, ty kokot? Nemôžem nič sprintovať, nič.
Čo? Je tam nějakého krpca? Když před mě drží, zmáčkni pravé tlačítko myšky. Aha. Nice. Jaká mechanika hry, ty kokos? Kochlíko znamená nič. Už jsem našel. Košelu. A? Sebral si křesadlo. Či kurva křesadlo. Halo? Baterku nemám, čo? Že bys mu bral tohle? Ups. Křesadlo. Křesadla jsou používány k rozsvěcení svíček nebo pochodí v okolí. Aktuální počet křesadel je zobrazen v inventáři. Takže máme dvě křesadla. Nice. Dobra, se to nic není. To je nějaký erb. Hrom nepredvádzaj sa. Nastavení grafiky máš ještě nastaveno medium. To je chalán či baba, to piče? Jako... Fuj. To je možno brupěvání, kdyby si mohl vypnout, či? Takže já jsem... To není blur, ale to by má být blum, nie náhodou. A myslím, že je vypnutý, ty kokos. Radiální rozmazání. Držel ten hru, se mi fakt nechce. Dobře, tu nic není, nedá se to otvoriť. Píče. Možná tady to skrýně, co bude? Křesadlo, nice. Metla. Brkám teraz. Chci se tu rozjebem. Dal by si nižší jas? Máš to moc svetle? Já tam nevidím ani kokot. Ten Bloom je, když máš málo HP. Poďa, čo keď jen tu ináč bránu musím otvoriť presne tak jako skrinku, že to musím tak zdlhavejšie robiť. Čiže tu teda už sa zasekol, ale kokot. Ideme dopredu jak pila. No dnes sa staví nič tejto hreče. Tu bude hociaká hádanka. Všetko prejdem. Rozumieš? Všetko. Ale neviem, či keď miniem kresadlo, že či zasedím tú sviečku na max alebo nie. Čo je? Je bolo ma na zem. Kurva, nebudem zahýbať. Tam behnem, sa poďme do skrinče, náhodou niečo není. A! Košela, nič. Hrali sme už niekedy? Hrali sme niekedy custom story nejakú. Takže dávno. Čo čo? Dej si pozor, když stojíš ve stínech, tvé duševní zdraví bude klesat. Rozsvěcuj lampy a pochodně ve tvém okolí pomocí křesadel, nebo si najdi rychle nějaký jiný zdroj světla. Shit. Dobre, takže potrebujeme nájsť nejakú... Toto potrebujeme zobrať, prosím. Píče. Ja to nechcem zapaliť, aby som to chcel zobrať zo sebou. Shit.
ďalšie kresadlo. Ja neviem, jak moc týchto vecí bude počas hry, ale my sme hrali nejakú custom story a tam nebolo skoro nič. Ja som bol non-stop na nule. Takže sa mi to moc nechce míňať, popravde. A idem za stopami, takže tu máme čo dojebať podľa mňa. Zorím si prejsť túto žulu so sebou. Keby náhodou vybehne nejaký čávu, tak mu to napalím na nos. Staré archívy. Ďalšie dieťa ho utešovalo. On však porad vysloval jméno chlapce s neustále stupňujúci se zlobou a nutil ho udelať. Je pravda to, co delám? Pomyslel si mladý chlapec a udeřil obiet kamene. Čo? Feťák, ty kokoči, čo? Jak to bude dobre, čet? Tak môžeme zahrať potom aj custom story, lebo tu je kopec custom stories a tie bývajú väčšinou aj lepšie, ako tento hlavný príbeh. Z neklidnici udalosti budou snižovat vyrušení zdraví, může být zvýšeno vyřešením logických hádanek nebo postupem. Nice. Takže logické hádanky. Jop, jsme správně, že? Co to kurva? Co to za vši obrovské? Vyskočiť? Čo by som to mohol spraviť? Rez, rozmýšľaj. Sú tu bedničky. Tyko, tá fyzika tu je jak dobre spravená, počúvaj. Pozri sa. Čiže viem, kam nezavadzá v ničom, teda z pravohore ja nevidím nič. Už je tu nejaký dopis? Možno? Nie. Hej, chaň, tu je, nie že je na piču jas, ale tá hra je celkovo taká tmavá, vieš? Tak je proste naschval. V temných miestnostiach, kde nič nevidíš, tak ti to uberá život. Kurva, vie to. Kresadielko. Čo to je? Sledal si lucerna. Zvedl si lucernu, jakmile ji naplníš petrolem, môžeš ji používať. Nice. Progresuje. Ups, kvetina, soráč. Nenavidím kvetiny. Robím si piču, mám rád kvetiny. Toto je jedna z hier, ktorú by som si pozrel speedrun, jak to vypadá. Čo je? Čo je za zvuk? Počuli ste to? A ja môžem si tam aj blokovať dvere možno, ty kokot. Nice. 19. srpna 1839. Kéž bych se tě mohl zeptat na to, kolik si toho pamatuješ. Vůbec netuším, jestli v tobě zůstane alespoň kousek mého já, až tuhle věc vypiju. Neměj strach, Danieli. Já sám si vybral zapomnění. Nemůžu ti vysvětlit proč, ale zkus v tomhle poznání najít sílu a útěchu. Má volba má svůj smysl. Jsi moje poslední snaha o vykoupení. Dáli pán Bůh. Jméno Alexandr z Brennenburgu v tobě bude stále vyvolávat trpký hněv. Jestli ne, vyzní má slova mrazivě až děsivě. Vydej se do vnitřní svatyně, najdi Alexandra a zabij ho. Jeho tělo je staré a slabé, to tvoje je mladé a silné. Nemůže se s tebou vůbec měřit. A ještě něco. Pronásleduje tě stín. Je to živoucí noční můra,
která sahá za hranice našeho světa. Už jsem zkusil všechno a neexistuje způsob, jak se mu bránit a zahnat ho pryč. Musíš mu uniknout. Musíš utíkat a skrývat se, jak nejlépe dovedeš. Vykup nás oba, Danieli. Ponoř se do hlubin temnoty, kde čeká Alexandr, a zavraždi ho. Tvé bývalé já, Daniel. Jí kokos. Je to možné? Hej Joker, Chávez, díky za tvoj rýsav 19 měsáců. Už je to skoro 20, ještě 4 a bude tam pěs, tak hoj a užívaj, rezdej aj tý, kamoško, díky. Dobře, to něco by se muselo dělat, to? To by se mohlo rozbít aspoň jedno. Můžeme se to ani rozbít, kurva. To povyházujem preč. Mně to přijde jinak, že hrám nějakého takého, že Ronnie Coleman je v píči, lebo toto jako já tu chytím hociakou bedničku jednou rukou a hodím to přes 3/4 místnosti. A? Páka? To isté je secret, to tu som sa isto nemal dostať. Vstupní hala. V púse mu pretrvávala chuť rúže. Staré archívy. Ok, tady v archívu sme boli. Teraz som kurva kde. Čo? Alexandre, je to uvnitř toho hradu. Svým způsobem. Ona přinesl lampu. Byl jsi v té palírně, ne? Tomu nevěřím. Má to nějakou spojitost s tou... No, jak jsi to nazval? Vnitřní svatyně. Má nejcennější komnata, Danieli. Leží až za palírnou. Vlastně... Leží pod základním kamenem Brennenburg. Dobre, neviem, či si to všimli, čet, ale zhasla mi práve... Zhasla mi lampa. Rip. Jep, zhasla mi lampa. Aha, bednička. Nice, petrolej, sírky, přesadla. Bič. Gáč, niečo, niečo náhodou. Teraz to vypadalo ako, že som to kúkal na YouTube, že? Alebo niečo. Prisám, bohuže nie. Dobre, čo je tu? Čo je, kurva? Dobre, som sa nenájsť. Rest YouTube by to chcel link. Alebo Google. Dobre, takže boli sme v... Keď viedem do tejto miestnosti, tak po ľavej ruke som bol, tam sú zavreté dvere. Ja sa musím nafotiť v hlave teraz. Fotím, držte, vydržte. Dobre. Je to zamčené, bez klíče je určitě neodevřu. Dobre, takže, jak se to tam volalo? Sklípek, vinný sklípek. Tato hra je už bankovná, jsem to přešel tolikrát, že ma tady nastraží. Fakt, jste přešel velakrát? Já nikdy do píče. Unis, dík za 7 měsáců, Larubia. Dík za follow, děkujem. Dveře za ním prudce zabouchly a věděl, že už nikdy znovu neuvidí starého Krejčího. Znovu naplniť petrolej. Len? Jebe ti. To vlastne nemusel minúť, či musel? Proč můžem žádnou něčeho běhá? Kurva. A? Hm.
Chybějící komín pro řádné odvetrávání dýmu z mých nedávných experimentů si vybral svou daň. Na mých méně stabilních přísadách ve skladě. Některé byly netknuté. A některé byly zbarvené od kouře a bude těžké je zachránit. Udělám, co umím a přestěhuji je do vinných sklípků. Čo? 4 různé chemikálie jsou zapotřebí k pokračování. Ok, potřebujeme 4 chemikálie, že? A bude kluc. Toto zasvětím, mě budeme zasnout do sračku. A chillin. Kolko máme petrolejů? Ještě máme dost. Takže můžeme ho zobrať. Mělo by tu být více kupritu. Kuprit. A ještě jeden díl Lučavky královské. Lučavky královské. Sebral si hrnec na chemikály, nice. Toto je můj třetí pokus vytvořit umělou krev. Původní sloučenina obsahuje takovou sílu, jakou potřebuji. Cítím, že jsem blízko. Kalamina a aury pigment jsou k sobě náchylné. A kuprit se na ně dobře váže. Teď se pokusím zaměnit Aqua Fortis s Lucavkou královskou v naději, že vyprodukují nějaké řešení. Experiment byl neúspěšný. Řešení se ukázalo jako vysoce kyselé a ukázalo se, že je to nepraktické k nějakému užití, krom toho, že funguje dobře jako čistící prostředek. S organickou látkou reaguje dost násilně. Mělo by se s ním manipulovat velmi opatrně. Pomalu ztrácím naději, že naleznu nějaké řešení pro mé dilema. OK. Ještě jsou aj šuflíky a mi veľa. Nič, nič, nič. A na něčo, že? Predsa len máme něčo. Nice. Jedného dne se vrátím, jestli to nebylo to, co si zamyslela lásko má. Nebudu schopen pokračovat. Když jsem si uvědomil, jaké špatné věci provádím, našel jsem v tobě utěšení. Myslel jsem na tebe, jak jen to šlo. Na tebe a náš společný život. Vím, že jsem lepší než ostatní. Plakal jsem kvůli ním, práhli po neomezené moci, tak jsem začal toužit po spravedlivém soudu a bezpečném návratu. Lásko má... Vás? No to je všecko? Kresadielka, píčovinky. Dobre, tu máme asi všecko z tejto miestnosti. Nejaký píčus tu furt beha nad mnou. Poďme náspäť. Máme 12 kresadiel. Pani moderátorko, víte, co je to pusy? Wow. Radši se běž schovat paní prezidentce pod sukni. To nebylo ku mně asi, čo? Vstupní hala. Rodiček, díky starý, čau. Cestování do Veru znamená cestu přes. Dobře, dole jsme... Jdi ode mě pryč! Jebe ti. Co to kudu málo být? Dobře. Tohle se ani nehne. Archivy. V archivu jsme už boli, neboli jsme v archivy? Spadl na kuchyňskou podlahu, z očí mu začali teď slzy a utrpěl první kopanec do břicha. Hazel zůstávala schovaná. Ty koko, to jsme kde? Května 1839. Neúnavné africké slunce jako by se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném bedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat.
Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku zajímavá historka, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se za ní skrývá něco víc. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. Všecko. Dík za info. Keď počúvate tento dubbing, tak si spomeňte na Far Cry SK dubbing a potom zasmejte. Ty kokorina, že? Ten bol akože riadny. Máš rád jablčka? Či jak to bolo? Ty kokot. Máš rád jablčka? Tímto způsobem nabízím moji plnou pozornost a služby Alexandrovi. Baronu z Brandenburgu. Tato smlouva bude platná po celé 3 roky. Pak se mi navrátí má svoboda. Jako dodatek Alexandre, barone z Brandenburgu, doporučí své služby na pruském královském dvoře uvnitř svatyně radu Černého orla. Žádný z mužů nedokáže přelomit pečeť. Já nevím, jak moc mám míňat ten petrol, alebo nemám, vieš? Lebo keď sa mi teraz, keď je tma a vlní sa mi ten obraz vyjebaný, tak to je zlé asi, čo? Čo je tu? Dobre, ideme najskôr doľava. Najskôr left. Na druhé okno. Kedy tu bude nejaký nepriateľ? Sedmnáctého května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám ve tmě. Byl jsem v pasti. Byl jsem v pasti. Pepa, dám suma, když řekne, že Pepa je blb a měl by se vysrat na váru.
Hej, Pipo, počúvaš to? Počúvaš to do píče? Tvoj kamarát ti nedobrá je frajerku. Čo to máš za kámoša do píče? Kurva! Bednička? Nice! Máme petrolej, koľko máme? Som v polke, mám tam úplný celý? Mám dva. Nice! No je plný. Parádička. Tu je čosi vnútri. Joink, kresadielko. Čo to za hnusné studovna? Toto si zapálim len tak. Možno to niečo ušetrí. Prímiňam dosť tých kresadiel, mám ich 16 či koľko. Možno nemusíme ani toľko míňať, ako je to. Tohle sa dotevře, je to zamčené. Jak to? Poznámky. Najdi klíč do vinných sklípků. Chemické prísady byli přesované z laboratóre do vinných sklípků. Zoznam z laboratóry ukazuje na to, že smíchaním 4 chemikálií môžu vytvořit mocnou kyselinu. Dveře vedoucí do místnosti, kde je písne místnosti zamčené, je tam nejaký iný vchod? 2 sekundy chat. Žolo mi píše, či dáme Division dneska, tak mu napíšme, že dáme. Napíše mu, že jo. Po 0-0. Tak. Hunt, kurva chani, bude aj Hunt? Isto, ale až keď bude nový boss. A to by mal byť čo chvíľa. Ty koko, tak povedzte mi, aké vysoké stropy tam majú. Dúfam, že nebudem musieť hrať. Dúfam, že tu nebudú pavúky v tejto hre, chat. Bože, mňa skôr hneď stejne. Ten celý zámok je spravený úplne po piči, jedna z mojich obľúbených lokácií v hrách, fakt? Čo? Som myslel, že tam vidím nejakú hlavu alebo niečo, čo je toto? Kurže, zoberiem si kameň, keby náhodou tam niečo vbehne. To si položím. Poviem, čo môžem. Skočím hneď. Jebe ti! Kam idem? Pruské kráľovství. Května 1839. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny, než mi došlo, že to nemá smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal po dechu. Snažil jsem se nepropadnout panice a něco vymyslet. A v té chvíli upoutalo mou pozornost takové mdlé modré mihotání. Sotva jsem se vlekl, jak jsem měl ze slávlé tělo. Ale nakonec jsem se silou vůle přiměl doplazit až k tomu okouzlujícímu světýlku.
Aha, tam můžeme jít skurva. Je to hráme, chápu, tak 15-20 minut možno. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelným nutkáním. Pohled jsem v temné nicotě a robky. Jsem upřeně sledoval to tajemné světýlko. Když jsem se k němu dovlekl, sevřel jsem ho dychtivě v dlaních. Jeho mdlá záře mi klouzala mezi prsty. Teplo mé dlaně, jako by tu věc probudilo. Začala jasně jiskřit a unášet mě pryč. Odemykat na neznámé vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk zvedaného kamene, na hlasy Arabů, kteří vzrušeně prebentili a odnášili mě do bezpečí. Zatímco já zíral do daleka a pevně tiskl ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštní relikvie. Kokot. Velmi zvláštní relikvie. Čo je kurva tu? Počúvaj. Musíš si pospíšit. Když aktivuješ pervert, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel. Môžem to budú rozsvietiť, nie? Proto potrebujem niečím rozbiť. A snad další malé městečko plné tradic. Obklopuje ho hluboký les, východní Prus. Po mnoha staletí se udržovaly příběhy okolo malé vesničky a jeho souseda. Hrad Brandenburg, klidný les obklopený horami, které jsou prosety rozptýlenými jezírky, je tak malebný, jak je může být, ačkoliv je v noci velmi strašidelný. Zeptej se jakéhokoliv místní obyvatele a oslušíš jen samou pověru. Všichni pocestní si snaží mezi sebou vyhovět. Od té doby jim pověry slouží jako druh zábavy. Všichni mají překroucené příběhy, ale některé z nich se až nezvykle opakují stále dookola. Tento příběh zasahuje všemi cestami do času 30leté války. Říkalo se, že vojáci, kteří opustili službu, se ztratili v chladném tmavém lese a jsou navždy ztraceni. Potulují se v místních lesích, jejich těla okovaná vlastní temnou duší byly znetvořeny a ponechány osudu. Mnozí je pozorovali mnoho let a někteří je dokonce popisovali jako hrozivé nestvůry. Čiže se pohybovali lesem, plaší a odvracení od jakékoliv pozorovatele. Říká se jim, že sběrači z úsilí ukořisťovat živoucí stvoření. Je to jejich kořist, která může být zaslechnutá naříkajíc, bojující uvnitř vlhkých a hrubých pytlů, které sběrači otahují pryč, což vždy odhalí jenom blízkou přítomnost. Jaký temný záměr to mají. Píče, tam jsem chtěl dát ještě šipku doprava, kurva. Dobře, nic. Aha, máme ten kľúč. Vynik. Nice. Vylevé nosledí ohrozil můj výzkum až příliš díky jejich bezduchým zacházením s plavidlem. Šerif pozorně sleduje les a zabijíme verné sluhy. Je to jen otázka času, kdy je dovedu přímo do Brandenburgu. Potřebuji zamknout Wilhelma a jeho muže pod zámek, aby jsme se vyvarovali následujícím patraním ze strany veřejnosti. Vinné sklepy protedy budou zapečetěny, dokud situaci nebudeme mít pod kontrolou. Dokonce královi muži odnesli, jinak bychom pomřeli hlady. Cokoliv přijde jako první, budu na to připraven. Vše, o co jsem se staral, jako by zhnilo. Možná bych jim mohl dát napít svého vína. To by možná vyřešilo oba mé problémy.
tutoriál. Easy btvče, diebe vám, ja som všímavec jak kokot. Hlavne on povedal, že mám... Nepočúvate ten dubbing, kurva? On povedal, čo mám robiť, ten blázen. Dobre, tu ešte niečo, čo by som chcel, či ale to či môžeme ísť do piče. Môžeme ísť ale do piče asi. Dobre, máme kľúč od tých vinných sklepov, takže musíme ísť celý čas naspäť. To si ma pamätal tú cestu, ale kokot. Hrad je starý a niektorá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvať dlouho a začnou sa rozpadať. Stejne sa jenom snažíme získať čas. Uděláme, co bude v našich silách. S nádvořími a klanbami toho moc nezmůžeme. Ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. Ahoj, všimol som si, že piješ veľa vody na streame, celkom sa teraz zaoberám skúmaním vody, štruktúru a teda, vedel by si z hlavy vymenovať nejaké minerálne vody, ktoré piješ. Potreboval by som tvoju odpoveď spracovať v diplomovke, keďže predpokladám, že ovplyvňuješ veľa ľudí na Slovensku, takže si vhodný ako výskumná vzorka. Ej, kamoško, nepijem minerálky, popravde. Pijem vodu. Kresadla, nice. Poďme do piče. Ježme niečo? Skúrené pavúčiny. A? Aha. Takže toto tu padlo, tyko. Ja som dajto prišiel. Čo mám spraviť, kurva, teraz? Musím nájsť inú cestu nejakú. Nemôžem to vyskákať ani? Asi nie, čo? Ja som nedávno zobral atrament nejaký. Západní hala. Dík, postačujú za odpoveď. Nemáš za čo, dík za tvoj sub. Ja to odážem rukami. Už aj prejsť tu vypnem tú... Čo mi už to obehám? Ha? Tohle se ani nehne. Bože, já musím jít tam. Pojebany. Čo? Dobre, kde mám ísť, kde mám ísť? Neviem, kde som prišiel, chat. Aj sme tam. Chod za ním? No jasné. Jak som řekl, tak som udelal baraj holka, co ho vodí za nos už nejaký ten mesíc. Hej, idem tvoj sápka. Kamočko, tu niekto dostal. Ty kokot! Črevnú chrípku. Hej, Páder, vidíte 27 mesiacov, ďakujem pekne a Monka Stečno. Dík za follow, bro. Dobre, kde sme mali ten vstup do tých viníc, tu a doľava, myslím, je tak? Alebo doprava. Vinný sklípek. Použij klíč na dveře.
Nice. Keď mám predružiť ma druhý monitor, mal si ho zobrať, aj keď nestreamujem? No jasné, to je sloboda, koľko má dva monitory, kamoško. To je popiče, must have a kokot. Ja si neviem predstaviť byť na počítači s jedným monitorom. Nedokážem si to predstaviť. Kam šel barón? Co na tom sejde? Nechal nám tady tolik vína, že tady vydržíme celou věčnost. Nebo aspoň do zítřka. Tak keď tu bude príčera, ja sa musím schovať do temnoty. Čo to kurva padá? Je tu hľadám tie 4 prísady nejaké, tak? Hľadám 4 prísady na tú, aby som niečo vytvoril. Nejakú krv, nepamätám si, ako propovedal presne. Tá temnota se blíži. Tá temnota. Aha, mám prvú vec. Ment. Presne to. Kladivo. Mám kuprit, nice. Všetko. Koľko mám ešte oného? Čiže mne dochádza petrolej, ty kokot. To je na piču. On som zohodil v tej hre, že tu za chvíľu nebude mať petrolej, ja som vybavený. Takže skúsim zasviť toto. Pár kapkami petrole. Kalami. Yeah. Súd. Som bíči. Petrolej. Či to je bany? Neviem. Ja som jak Herkules do piče. Dívaj sa. Koľko ja som silný! Pozri, čo tu robím, aké hranoly tu sa mi hýbem. Ja chcem vedieť, koľko mám tých vecí. Mám jed... Počkaj, hrdz na chemikálie. Mám 3 veci a potrebujem ešte jednu niekde nájsť. Ešte jednu vec musím niekde nájsť. Hello? Ostal posunúť.
Co se to děje? Asi mi pukne hruď. To dobře roztrálo. Pro boha, udělej něco, Vilhelme. Přiznejte si to. Živý se odsud nedostaneme. Jak to můžeš říct? Alexandře, ty parchante, postáš ven! Ten Alexandr tam s tím vyjebal, se mi zdá. Takzvaný vyjebávač Alexandr, čet. Moje jméno je Wilhelm, Dům Gerichu. Toto jsou má poslední slova, mé přiznání a závěť. Před 2 lety jsem se vydal do hradu Benenburg. Jako většina aristokratů byl jsem zvědavý ohledně domnělého rytíře řádu Černého Orla. Přijal jsem tedy pozvánku, baron byl přátelský a udělal mi nabídku. Osilnil mě svit. Smlouva byla nespravedlivá, ale důvod, proč jsem ani přistoupil, byl kvůli mým hloupostem z mé minulosti a necestnostem za dob, kdy jsem byl ještě vojákem. Teď jsem unášel kvůli němu? Zdravé lidi bez zbytečných otázek. Při navratu by se mohl osvědčit jako osobnost do královského dvora. Proč se mi zdá, že to písal Slováko Čech, ty kokot? Postupující do šlachtického života. Rád bych tvrdil, ale že jsem bojoval s mým rozhodnutím, ale přišlo tak rychle a já to prostě přijal. Od toho dne jsem přinásil muže a ženy a děti do Benenbergu. Nepamatuji si, kolik jich bylo, ale bylo jich mnoho. Možná 100. Už o nich nikdo nikdy neslyšel. Ani je nikdo už nikdy neviděl, asi. Dobre, máme všetky 4 veci, že můžeme jít naspäť. Teraz musím jít úplně, že naspäť na totálku a zamýšlet ten koktejl. Asi teda. A kdo má začátok, toto je začátok, kamoško. On to bylo hore, myslím, že? Ale nic tam nebyly zatresené cesty. Během 3 dnů plachenici konečně připravili na cestu přes Sřebrné moře do Gibraltaru. Když se dosáhli území Británie, už se stačilo za jednou kajutu na SS Hortensi, která mířila přímo do Londýna. Prasa pojebane. Dobře, kde jsme to mohli spravit tuto věc? On to bylo hore vpravo? Nepamětám si, kde přesně byla ta strojnička na tě věci. Archivou někde. Hej, mal 3 díla, 70 tvorí Isa, brat potvorím, ale nevím, koliko to ještě zvládnem. Tiež má jebude percenta, čo si berie Twitch. Ne, díte sa mi za to, kamošku. Dobre, niekde v archívoch to bolo. Myslím, že tu môžu byť respawnuté veci, že to, alebo nemôžu. Lebo sa mi za tie stoličky, ja som ich odhadzoval niekam a zrazu sú tu ináč rozhodené úplne. Hop. Ani kok. Tohle se ani nehne. Sem nejdem jisto. Tam nejdem na 100%. Musím někde jinde. Jeho únavné tělo zachránil písek, když padal z velbloudího hrbetu. Cítil, jak mu vítr něžně vaně do tváře. Skočím.
Dobre, v archivu to nebolo, čiže to kurva bolo. Tu ešte dole som nebolo. Kde boli laboratórie alebo niečo také, čo... Dobre, to ešte nič. On podľa mňa to tam bolo, že cez archívy. Alebo tie druhé dvere, ktoré boli vpravo, hentam. Vľavo boli, bol sklípek a vpravo možno niečo bude. No jasné, laboratóriu, mám to. No jasné, sme tu, to je ono. Čo? To mi ubralo? Vážne? Ja varím pervitín v pivnici, takže ja to dokážem. Pohodička. Na prvý krát, boys. Dobre, čo s tým? Mám to vypiť? Je to naplnené kyselinou. Kurva by som si dal. Dobre, máme poslednú túto. Plnku. Co som to slyšel? Dobre, počkaj, pozrieme žurnál. Poznámky. Nie. Diář. Nie. Úkoly. Schody se zřítili. Najdi spôsob, jak se z domu dostať nahoru. OK. Pomeň na to. Čo keby som tam skočil a mal pohodičku? Že tento pičus neskáče? Chyť sa! To asi nepoje, čo? Dobre, tak poďme postavať niečo. Ktorá je jednoduchá ako od chlapci. Že amnézia PewDiePie vibes. Toto si vážne to niekto kúkal u PewDiePie. No viem, čo sa stalo. Teraz by mohli ísť možno úkoly. Nemáš zatím žiadny úkol. Prečo svietim, idiot? Tichý YouTubeček tam bol, ale co restil. Zdá sa to byť moc prúžené, môže to byť roztrhnúť rukama ani žiadnym nástrojem. Počúvaj, ja ti hovorím, že... Ja som topka, ja to mám piči. Modlice sa sochy. Je tady tma ako v pytli. Ano, a z dobrého důvodu, ale můžeš si rozsvítit lampu, jestli chceš. A jaký je ten důvod pro tuhle tmu? Drž se na blízku a dávej pozor, ať nesejdeš z cesty. Ten důvod? Proč je tu tady taková tma? Dávej pozor, Danieli. Je důležité, abys šel pořád rovně a nesešel z cesty. Som safe? Tu bol ťažko, ťažký YouTubeček. Hore ho mám. Hore mám, viete čo? ABC Games. Preklad.
a návod. Že, kurva. Duhu. Není tu nějaký oný petrolejíček v tomto, v týto sudoch z vína? To by bylo furt. Dobře, doprava nejde místo. Vpravo již jen ten zvuk pojebany. Zavřem. Petrolej, Feels Goodman Club. Všecko, nic viac tu není. Používa někdo Scorpion Wind Cheater? Čo kurva? Laundanu! Jak zjistím, že potřebujeme zdravě? Duševní zdraví, bolí tě hlava a ruce ti třesou. Pár škrabanců a modřin, takže to je sami neoplatí ještě používat. 22. června 1839. Poslední zápis do deníku jsem udělal někdy před měsícem. Profesor Herbert trval na tom, abych se po tom incidentu, kdy jsem zůstal uzavřen v podzemní komoře v Alžírsku, vrátil do Anglie. Tvrdošíně opakoval, že nechce riskovat ztrátu celé expedice, kdyby se můj stav, nedej bože, zhoršil. Kdybych to měl zpětně hodnotit, musel bych říci, že to bylo neuvážené rozhodnutí, ale nakonec jsem rád, že to tak dopadlo. Deník jsem dnes ráno vylovil z té změti věcí, kterou jsem si dovezl z Afriky. Hned vedle něj ležela rozbitá kamenná koule, zabalená v kusu látky. Snažil jsem se jí dát dohromady, ale nešlo to. Jednotlivé části do sebe nezapadaly, jako kdyby vůbec nepocházely ze stejného předmětu. Nepropadl jsem nějakému bludu. Třeba šlo jen o výplot mé fantazie. Byla ta koule vůbec někdy v celku? Zulul koule? Byla ta zulul koule někdy v celku? Zase mám šetřit těch skurvené svěčky, alebo mám píči a zase jim všecko, co tu uvidím. Víte čo? Vůbec si pojím za chvilku až. Tu něco bylo v tomto. Ber toho, kurva. Potřebuji si nabít myš. Myš s mekým i. Ti kokot. Čo je? Čo? 25. června 1839. Cítím potřebu ve svém deníku pokračovat, i když jsem do něj původně chtěl zaznamenat jen svou výpravu do Afriky. Ale jsem přesvědčen, že ta koule stále nevydala své tajemství. Určitě je něčím významná, nebo si to alespoň namlouvám. Rozhodl jsem se, že ji sestavím dohromady, ale je to mnohem těžší, než by si člověk mohl myslet. Jednotlivé její části se chovají zvláštně. Mám pocit, jakoby měnili barvu, tvar i texturu, ale přitom velmi nepatrně. Občas mě z té věci zamrazí v zádech. Včera jsem provedl důkladná měření a zaznamenal všechny důležité znaky. Výsledky testů mé podezření potvrdily. Střepy koule se mění. Naskočila mi z toho poznání husí kůže. Raději jsem rychle vyhledal nejlepšího geologa v Londýně, Sira Williama Smise. Po chvíli zdvořilé konverzace jsem ho opatrně navedl na téma, které mi tak usilovně vrtalo hlavou. Probírali jsme, jak mohou kameny měnit podobu. Smith mi vysvětloval některé vlastnosti skla, které může změnit strukturu, jako když v průběhu staletí pomalu taje led. Sir Smith mě tím trošku uklidnil, ale nemůžu se zbavit dojmu, že tyhle úlomky mají nadpozemské vlastnosti. Ty kokot. O čem to vůbec je? Ty koko, tak už jak zjistujeme, to je príbeh, kamošku. Sekundičku, keď napíšem onemu bláznovi. Čiže približne za hodinku bude Division.
O kolik, brácho? O kulkách, brácho. Vacela na píško, Auri? To nestíhem, kamoško. Je 20:57 a jsem to nestíhol, že? Dobre, idem dál. Musíme to niečo ponachádzať, isto niečo bude niečo tajné, čo potrebujeme. Koľko nám toho petrolu bude ešte? Ty kod, ale míňame ho dosť. Dobre, ešte som chcel ísť... do tejto diery pozrieť, tuším, je tak? Ty kokos, skurvený, to bolo čo? Hej, šupaku, zvíta tvojich 9-15, čau starý, čau, ďakujem. Vyzá po streamu, bráško. Čiže sú prázdny. To sa stalo? Pár škrabancov a modrín. Duševní zdraví. 3 bodky. To znamená, že som v píči, či nie? Spamätám zaši, či nespamätám, kurva? Kurva, je niečo mám spraviť. Jak si fiknem hlavu? Fixnem. Šupaku, ďakujem a Michael, 46 mesácov. Sedu, ako som prišiel z roboty, prišiel som o niečo. Vieš čo, začali sme hrať amnéziu. Hrali sme komandos chvíľočku. Pokoj všetkých štiežky, aby ho zvenul rukama. Takže musím zvenúť niečím iným, čet. Nice. Hej, hovier, Rida 7 mesiacov. Ahoj, ako sa máme, dáme vtip na večer. Slepý muž kráčal do baru. A do stola. A stoličky. Čo ten si, čo si sľuboval a piču z toho? Kamoška, som veľa toho sľuboval, popravde. A uvidíme. Nice. Ten vtip bol vážne, vážny, starý. Popravde, bez ojebu. Dobre, kam ide toto? Všetko? Kokot pojeba... Viezenské archívy. Loď narazila. Temná atlantická. Koľko ma tu sleduje? Tak jebem mu na hlavu. Toto pojebanie vedľa mňa. Na čas, skúsim to značnúť ešte raz.
Takže ono to bude načas, ty môj kokot. Tá sračka bude načas, že... Prosím. Hlavne ja mám malo petrolejú, kurva. To je čo? Laundrolium. Ideš do piče? Koľko mi to ubralo? Zranenie docela dosť krváci, kurva. Stíhaš res, poď. Stúč! Je pekne priebaná pasáž hry, chlapci. Vie si to otvoriť na pičovina, alebo nevie? A vôbec nie, že mi šiel dobré, alebo zle. Kurva! Sebral si dutá jehla. Na akýho to je? Silná chirurgická jehla. Ten pič je tu so mnou, čet. Je to zamčené obyčejným zámkem. To by sa mal niečím rozjebať. Možno tou tupou jehlou, ty kokody, načo zrovna. Niečo obrovskému som omutalo kolem nohy, spadl a zmizel istou bestií pod vodou, vynoril sa nad hladinou. Pomoc! Plakal, když ho oceán znovu pohlcoval. Zabudni, ma oprskáš. Ty had. Kurva, zas! Čo som kurva cirkusan, aby som balancoval na tej píčovine nejakej, čo ti to jebe? Čo tu za príčeru, ja neviem, jaká píčovina neviditeľná. Zbeženie.
We did it, boys. Let that tak. O trochu tíšie, kamoš, toto sú tie najväčšie jeby, chápeš, že ten má hlas? Dobre, archimitrony sú píči. Sme vodom dál, čet. Nice! Sme na konci hry, čet. Osprchujem sa na chvíľku. Fuj! Neviem podriť sa teda všade ísť. Vážne ju tu chlapci? No jasné. V mojom streamu sme si votli, čo ideme hrať týko koda. Pokoj pro návštevy. Je ten ďalší sen? Je ten ďalší sen? Na konci sme si... Môj denník je fuč. Co by delali s mým denníkem? Ujebali mi denník, čet? Druhého července 1839. Dnes mi přišel dopis z alžírského guvernérského úřadu. Oznamoval mi velmi neblahé skutečnosti, které postihly Herbertovu expedici. Zhruba týden po mém odjezdu se z pouště vrátil Abdullah, jeden muž, který s námi cestoval. Abdullah. Měl po celém těle četná poranění, jako kdyby ho potrhal lev. Ten muž nesouvisle mumlal, co si v tom smyslu, že expedici potkalo něco strašného. Francouzi okamžitě vyslali pátrací četu, která měla za úkol expedici najít. Dny marného prosévání pouštního písku konečně přinesly své ovoce, když jeden z vojáků objevil tábor. Nikde ovšem ani živáčka. Po Herbertovi a jeho lidech jako by se slehla zem. Zítra si na celnici vyzvednu věci, které vojáci odnesli z opuštěného Herbertova stanu. Vůbec nevím, co si o tom mám myslet, ale mám o něj strach. Bojím se, že ho potkalo něco zlého. Koko, všetci mi na to negatívne myslia, že do píče. Petrolejka, nice. Co ešte? Krompáč? Či páčidlo? 3. června 1838. Dnes jsem si byl na celnici vyzvednout věci profesora Herberta. Prohrabal jsem se haldou dokumentů, které sebou nosil, a našel deník s podrobnostmi o průběhu expedice. Povaha textu se velmi lišila, od letmých poznámek až po barvité popisy důležitých událostí. Zběžně jsem ty stránky prolétl, abych zjistil, co se jim asi tak mohlo stát. 17. května, tedy ten den, kdy jsem se ocitl v pasti v komoře s koulí, Herbert ve svém deníku suše konstatuje: Daniel strávil hodinu uvězněn v podzemí, než ho muži osvobodili. Jsem z toho dost zmatený. Začal jsem se tam dusit během několika minut. Jak jsem mohl v podzemí vydržet celou hodinu? Pročetl jsem si i další poznámky a ani ty mě nenechali chladným. Herbert bez jakéhokoliv vzrušení či zápalu suše konstatoval prostá fakta, ale z ničeho nic jsem z toho textu pocítil vzrůstající frustraci. Naši afričtí dělníci se té hrobky báli jako čert kříže. Když je Herbert nutil opakovaně zkoumat podzemí, někteří z nich to neunesli a začali vyvádět. Nebo dokonce přišli o rozum. Ze zápisků vyplývá, že v řadách černochů se začalo rozmáhat šílenství a anarchie a Herbert musel přijmout drastická opatření, aby tomu zamezil a mohl pokračovat v práci. Nakonec stejně navštívil komoru sám a vynesl z ní na povrch relikvii zatím nezjištěného původu. Kouli. Musel jsem si tu větu přečíst vícekrát. Napsal, že vynesl ven kouli. Dost mě to znepokojilo. Jestli tu kouli získal on, co jsou zač ty části, které leží v mém salonku? Prezident v této hře pár rokov naspäť vzniklo mým páka je pod schodami, že čet ojebal a dvě hodiny si hledal páku. A my mali tady nejakú custom story, sa mi zdá. Skurvenu. Nič. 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 Páka pod schodami. Nehehe. Forehead.
Dobře, jdem dál. Něco bych jsem tu pobral. Dveře zaseknuté kvůli špatnému zámku. Špatný zámek, ha? Píče. Gáš, ječko, úkoly. Zámek je rozbitý, najdi jiný způsob, kde otevřít zavřené dveře v návštěvnické místnosti. Takže musíme jich nějak otvorit, něčím. Nevím, proč jsem to zasvětil, ale budíš. Dobře, čo mi pomůže náš špatný zámek? Možno nějaký... Tu prehrávám celé. Počkej, nezabral jsem... Jebte na to fakt. Klíč, prosím, ať je tady. 4. června 1839. Mám hotovo. Neuvěřitelné se stalo skutečností. Podařilo se mi tu kouli dát dohromady. Ale co mě znepokojuje, je způsob, jak k tomu došlo. Tu noc mě probudila nějaká noční můra. Celý spocený a roztřesený jsem vylezl z postele a se šálkem čaje se odebral do salonku. Části té relikvie ležely rozházené po stole přesně tak, jak jsem je tam zanechal. Ale najednou mi nějaké záhadné vnuknutí napovědělo, jak tuhle skládačku vyřešit. Přinesl jsem si tér, který jsem si připravil na slepení těch kousků a bezchybně jsem je spojil, což dalo dohromady přesně tu kouli, kterou jsem si tak dobře pamatoval. Tér byl ale zbytečný. Nebyl ke spojování částí vůbec třeba, protože se spojili sami, bez jakéhokoliv adeziva. Prastará kamenná relikvie, kterou jsem si přivezl z Afriky, nyní spočívá na mém stole. Mnohokrát jsem studoval její dokonalý tvar a čistý povrch. Zcela bez kazu, bez známek, nějaké řemeslné výroby nebo ručního opracování. Vysvětluji si to jedině tak, že jde o výrobek nějaké manufaktury, nadmíru zručné řemeslné dílny. Ale stejně mi to připadá velice zvláštní. Velice zvláštní. Co to je za zvuk? Ne. Ježdo. Počuvaj. On je tu, že on vedle mňa. Kurva, kde mám ísť? Ale sa nemôžem pozradiť, až mi jebe z neho. Dajú sa nejaké to monstra zajebať, či nedajú? Prúzračne čistá mysl. Dobre, vydržím, sa pozriem, čo treba spraviť. Úkoly. Dôležité je zústať skrytý v návštevníckej místnosti. OK, ostáváme skrytý chat. Takže ja musím počkať, kým odjde úplne do piče. Takže si môžeme teraz ono ísť na Facebook písať. Čo bolo za dvere? Bojko výlez? Keby na realita chlapci, tak som vystanený v skrini, to vám hovorím. By mu zaklopal na hrudník. Máčky ste fúk.
Dobre. Je preč. Je preč. Nice. Bojím, že tu učiteľom zobral všetko. Zadní hala. Bože, neviem, či mám hľadať kľúč hentej miestnosti, alebo mám ísť inde. Počkaj. Dôležité je zúdať skryty z našenickej miestnosti. Teda mám byť v kuse tej našenickej miestnosti. Takže stále tam musím byť. Stále. No. Už som myslel, že to bude v takejto pičovine nejakej. Viem, že v nejakej custom story bola nejaká pičovina v krbe, schovaná. Mám je noc co noc. Zbavíme tě jich, uvidíš. Zbavím tě jich, uvidíš. Hej, proč je nějaký ten obraz? To bude ono čet. Zbavím tě jich, uvidíš. Rozjeba tá píčovina. Píče. Dobre, to musíme nájsť niečo. Isto niečo bude, že schované nejako jeblo, úplne plitko. Keď to má byť v tejto miestnosti, tak to ti hovorím, že úplne to obchádzame nejako. Preto sú šuflíky nejaké. Dobre, že míňa mi náš tú pičovinu, že ja som totálny retard. Ach, díky bohu je tady. Ale myslím, že to je dobrá skrýž. V strednom šuflíku pri posteli je kľúč na tričku. Takže som zobral zlý, hej? Dobre, hľadáme strojovňu, že? Poďme do strojovne.
Konečne normálne, že bol som u Morečka. Konečne, čo hrám máte, chalani? Čo hrám Morečku? Už pre... Koľko mu chýba trackmany dokonca? Studovna. Dobre, ja potrebujem ísť do strojovny, nie do... Dobre, hľadám strojovnu. Tady som prišiel, či mi jebe? Ty tady máš tu stoupající komoru? Zavede nás do vnitřní svatyně. Pokud myslíš ve vertikálním směru, tak ano, přenese nás na to místo. Už si někdy jel výtahem? Ano, v Koloseu v Regents Parku jeden je. Vyveze tě do galerie, kde je výhled na to krásné panorama. Dobrá, tato cesta bude asi trochu delší a pojedeme jiným směrem. Ale cesta bude trochu delší. Strojovna, počkaj, zamčené? Hej, ale mám kľúč, kámoško, 3, 2, 1, bam! Čo je to vertikálny smer? Videl si film Vertical Limit? Vertikálny je oný. Vodorovný. Idiot. Dobre, sme v strojovne, čet. Horšie je, že máme ako bez ojebu, úplne že maličko. To fakt ste ako zobrali vážne, čo som povedal? Čo ti jebe, vy ste prišli... Hej, morečkovia. Vážne. Hej, pozri sa na mňa. Pripravne, ako... Hej, som tupý idiot. Veľa vecí neviem, ale takúto píčovinu. Vážne. 5. června 1839. Dnes jsem se vydal na univerzitu pátrat po odpovědích. Podařilo se mi proplížit do Herbertovy kanceláře a získat společně s několika důležitými učebnicemi jeho adresář. Velice mi pomohl profesor Taylor z fakulty historie, se kterým jsem vedl zajímavý rozhovor na téma těch koulí. Nejzajímavějším aspektem mého zjištění je fakt, že v naší kultuře zanechali určitou stopu. Těmito mýtickými koulemi se zřejmě nechalo inspirovat i zlaté jablko, které se mezi mnoha královskými korunovačními klenoty zachovalo dodnes. Ve starých dobách tyto koule nosili kněží jako symbol slunce a jeho síly. Při odchodu jsem však vyslechl poměrně znepokojivý rozhovor. Včerejší noci byl zabit geolog Sir William Smith. Od doby, kdy jsem ho požádal o expertízu, neuplynulo ani 14 dní. Vím, že je to hloupost, ale cítím se za jeho smrt nějakým způsobem zodpovědný. Zodpovědný. Ty můj kokot. Dobře, toto bude horší čet. Ja niečo mám spraviť teraz hneď, alebo nie? Nemáš zatím žiadny úkol. Jak tam bol rok, čet? Jak tam bol rok? Či to nemal s rokom nič spoločné? Dobre, poďme zatiaľ inde. Potom sa vrátime, keď budeme mať nejakú informáciu k tomuto puzzlu. Jeden bodom dál, čet. 24, čet. Vy nerozumiete tej veci, že mňa hlavolám žiadny nezabrstí, rozumiete? Trošku ma môže spomaliť, ale... Zabrzdiť, jebe vám. To isto budeme aj potrebovať, 100%. Možno aj nie. Možno aj nie. Gulička, trojuholník, štvorec. Poznamenej si, že tam ve sklade strojovny sú jen dve nadbytečné tyče. Uistí sa, že vyhodíš pouze ty, ktoré sú hodne zničené. Ostatní nech v pokoji vnitřní studovny v prípade, že by si zase všechny tři rozbili. Jen dve nadbytečné. Jen dve nadbytečné. 14. června 1839.
Přečetl jsem všechny knihy, které se mi podařilo na toto téma najít. I když znám mnoho legend a klepů, postrádám jakýsi přehled. Rozeslal jsem dopisy na mnoho adres z Herbertova adresáře a obdržel jsem odpovědi různé důležitosti. Dnes mi přišla jedna, která se od ostatních velmi odlišovala. Byla od nějakého pruského barona. Prastaré legendy o božstvech z podzemních chrámů ani slovem nezmínil. Napsal jenom tři prosté věty. Já vím, co vás trápí, můžu vás ochránit. Přijeďte na hrad Brennenburg. Podepsán Baron Alexander. Co si o tom mám myslet? Chránit mě před čím? Jde mi snad někdo po krku? Vyhledal jsem si v atlase Brennenburg. Ležel v hlubokých lesích Pruska, nedaleko pobřeží Baltského moře. Ačkoliv se jedná o nejméně informativní dopis, jaký jsem dostal, vyvolal ve mně největší obavy a zároveň silný zájem. Při psaní tohoto zápisku se moje myšlenky ubírají k nočním můrám, které mě pronásledují. Volá v nich na mě velice znepokojivý zvuk. Zvuk, který se nedá popsat. Hlas z prázdnoty. Posledních pár týdnů mi připadalo jako muka. Muka zoufalé mysli, která se potácí mezi svými děsy a padatelskou touhou znát pravdu. Démoni mé mysli mi připravili tolik bezesných nocí, že je ani nedokážu spočítat. Má nervozita pramenila z obavy, že se ty hruzostrašné sny budou opakovat. Celé hodiny jsem se převaloval a snažil se vytěsnit kouly z hlavy. Zítra půjdu navštívit svého lékaře, doktora Tejta, a doufám, že mi předepíše něco, co mi pomůže usnout. Proč nedabinguješ český filmy? Protože je neumím říct, že? To je ten důvod, mamila. Dobre. Next, čo ďalej? Koľko je čas? Jaký mám čas? Dobre, mám ešte chvíľku času. Nemáš zatím žiadny úkol, takže furt len skúmame, o čo ide, hej? No. Tu není ani kokot, sa mi tak zdá, takže poďme o miestnosť nižšie. Poďme ešte nižšie. Chtěl jsem říct, že... Kokoti. ...17. června 1839. Jak to? Jak to, že mně se to vyhnulo? Všichni jsou mrtví. Useknuté končetiny, hlavy oddělené od trupu. Kůže stažená z těla, jako kdyby byla uvařená. Sir William Smith, profesor Taylor a teď dokonce Tate. Když jsem se to dozvěděl, úplně jsem se rozklepal. Co se to pro Bůh děje? Pronásleduje mě něco? Jak se tomu můžu bránit? Určitě to způsobila ta prokletá věc, kterou jsem si přivezl z Afriky. Neměl jsem ji brát sebou. Neměl. Celou dobu mě zneklidňovala. Stačil jeden pohled. Proč jsem jí nedokázal odolat? Copak mě posedla nějaká kletba? Ničemu nerozumím. Vím jen, že se něco děje. Něco mi jde po krku. Bojím se vycházet ven z domu. Omezil jsem kontakty s lidmi. Každý západ slunce rozezvučí v mém nitru kakofonii nervozity a strachu. Jen rozum ještě drží mou příčetnost na ústě. Každou noc ulehám do svého lože, napnutý k prasknutí. Dohořívající oheň v kamnech nemůže přehlušit tmu, vkrádající se do mé ložnice. Bojím se. Zmáhá mě strach z nočních můr. Strach z neviditelného vraha, který je na blízku. Nemám na vybranou, jestli nechci zešílet nebo skončit rukou neznámého vraha. Musím tomu baronovi věřit. Doufám, že mluvil pravdu, když tvrdil, že mě ochrání. Pokud ne, budu toho nejspíš brzy litovat. Chokot. Dobrý, to je dubbing správený, podle mě, úplně poupiči. Ruku na srdce, kdyby si nestreamoval a živil by si s něčím jiným, hrál by stále hry? 100% ne, čo si blázen. 100% ne. Dobre, potrebujeme 1, 2, 3 kolesa.
Možno by som nehrával takéto hry, že úplne že singlače, tak skôr by som ostal pri aj múťaku nejakých a tak, ale 100% ne. Iba niektoré tituly singlácky by som hral, vieš, napríklad na Playko a tak, očakáva na nejaké, ale si 100% by som hrával, 100%. Vy nie, že vy hráte hry, kurva, nestreamujete, čo to kurva? Ja neviem, či môže byť nejaký streamer, ktorý proste nemá vzťah k úram, díkujem, alebo niečo. Vieš, že by to proste... Vieš, jak to myslím? Dobre, toto tam sadlo, dobre. Čiže dve boli o poschodí vyššie, kurom, ja sa nechce vrácať, ale... Čiže kurva tu, nie tam nič vyletí na mňa. Morečko? Tak on hráva aspoň lolko, vieš. Petrolejku máme. Či lolko sa neráda, ty kokos? Nie každý má vzťahy úplne, že k hrám, vieš. Úplne, že maximum. Oh, celá naplnená, nice, máme ju plnú čet. Feels good, musím zvrátiť pre tie ozubené kolesa. Bohužiaľ. Dobre, jedno. Toto hodím dole. A ešte jedno potrebujem, ešte jedno. Mám ho. Nice. Dude. Svízo. Takúto N-bombičku si tam lúpol. No tak ty si mi len kokot. Už sa mi stáhuje GTA 5, dúfam, že dáme roleplay. No, určite nie. Tak. Nice. Kurva. Stroj potrebuje více opravy, než se spustí. Takže do tohto by sme mali dať asi nejaké drevo. Dobre, potrebujeme drevo alebo uhlie alebo nejakú píču. Nájdem uhlie. Ako videl som ho tam vedľa na zemi, ale viete, ako to myslím? Že kde ho, jak ho zdvihnem do piče. Čiže, ja som videl to uhlie vedľa v miestnosti, ale ja ho kurva zoberiem do rúk. Čím? Tu je. Či takúto hrudku to stačí? Áááá, že by. Více uhlí. Dobre, nahážem tam pár bobkov. Zároveň ma neopáli. Ešte niečo, kurva. Dobre, je tu ešte nejaká chyba. Ešte niečo to potrebuje. Čo tu ešte môže byť dojebané? Dobre. Nebude to mať niečo spoločné v tej hornej miestnosti? Tie tyče jebnuté? Asi je tyče, čo? Bednička? Feels good man club?
Dobre, tu bolo povedané, že tých tyčí... Nie späť. Proč nemôže mít svého otroka? Tam to nechceli, skurva. Môžeš, kamošku. Ok, report. Či ale prečo by si chcel otroka hneď inej farby pletiť, ty skurvenec? Dobre, toto, ty koko, tak to spravíme, čet. Dole bolo... Dobre, pôvodom to bolo... Všetky boli dole pôvodom. Dobre, to vôbec neviem, ako si spravíme. Ja vôbec neviem, čo tu ide, lebo v titulkách tam nič nehovorilo. A možno mám byť úplne niekde inde, ty kokot. Možno s tým ešte nemám nič robiť, lebo o tomto mi ešte nikto nič nehovoril. No hovorili iba o nejakých skurvených tyčách, ktoré ja vôbec neviem, kde sú. Takže možno musím ísť naspäť dole možno, na chvíľku, pozrieť niečo. Čo si? Tu hral niekto PlayStation. Ha? Niečo tam uvidel? Že neuvidel som tu niečo svieti na modro, či mi jebe? Piče. Kde budú tie tyčky? Proto tady prípadám ako jediný, kto není rasista. A ja ste ešte idiot? Nechávim prečo vôbec... Twitch! Dobre, hľadám nejaké tyče, čet. Hore boli ešte jedné dvere, aj s nimi sa dalo odísť, ale preč, myslím. Môžem to pozrieť ešte raz pre istotu. Resne dala, že nie je rasista. Ej, nie som rasista, čo si blázen. Kvôli čomu by som mal byť, do? Ja mám v denníčku červenou onou, že proste černošku proste musím dať. Rozumieš? Takže kokod asi ju nená... Chápeš, vieš, ako myslím? Že skurvený beloši, to je kokot. Že ako sorry, ale nemám nič proti farbe pleti. Ale keď raz ten cian smrdí za tou lenom, tak ako chod do piče. Jebe, jebe. Čiže vy ste zaujatí ako kokot. Krabičkujete ľudí strašne, to je taká pičovina, vieš. Kurva, kde to môže byť ďalšia ona? Dobre, ja musím ísť asi úplne spečet. Ja musím ísť nejaké skurvené tyče, oni budú asi úplne v nej miestnosti. Ja som dostal petrola minul, že? Ja som kokot. No ja neviem, jak rýchlo mi... uberá... Vieš, čo myslím? Neviem, ako rýchlo mi uberá ten... život, keď nemám zasvietené. Nezapomeň si svůj vak, Danieli. Neboj, Herberte. Neboj, Herberte. Není žádná ostuda používat na poušti sluneční. Ku podivu je pro přežití naprostou nutností. Ale vypadá to komicky. Říkám ti, ostuda bolí daleko méně než pomalé umírání. Čo je dole? Čo tu je spadá dobrú noc? Či to je spadá, tak sa majte dobrú noc? Poďme pozrieť do skladu a hľadáme tie tyče. Povedal, že tých tyčí je neviem koľko a že sú potrebné... Koľko tam povedal? V tom dubbingíku. To je tmája kokot.
kurva, to je to. Čo to je? Časť vrtáku. Dobre, musím ísť na vecko, dobre si niečo nájsť, lebo umerom okolo. Počkaj. Čo tu hľadám? Počkaj, spozorím toto ešte raz, čo musíme spraviť. Temnota ve skladu je cítiť podivnou neobvyklosti. Tak možno tam ani nemal byť jen tam ináč v tej miestnosti ešte. Možno tam bol moc skoro v tej strojovne. Ventil má zrezilovej uzávier. Čiže vydržia chvíľku, počkaj, čiže môžem mať niečo zabiť, keď budem pri sviečke? Ja potrebujem ísť na vecku v rýchlosti, zabiť ma vyčúrať. Dá sa? Prečo to má čierna a nie biela? Keď večer sa mi budeš kúkať kozmos, budeš temnota ho naháňa. Dobre, dám escape pre istotu, čet. Dobre? Hneď som tu, ponáhľam sa. V rýchlosti. Dobre, dám si dve sústa rašľové masla a môžeme ísť dalej. Svíš so stobitou, bav. Ne. Díkej, frangerová herňa. Čau, ty buzerant. Ja to ich 5 starý, nekrytie nám, prebač. Keď dohráme, dobre? Čo ty dá čísla, čet? Skurvené reklamy. Daj si adblock do piče. Tvoje IQ? Nevidím tam žiadne 10 ciferné číslo do piče. Takže neujebávaj. Adblock for the Ventum, ver. Hlavne na momentálnom internete sú reklamy všade, ty kovot. Mmm.
Mňam. No. Čo hľadáme? Ja som pro tebe výbušnený. Teraz si, doktor, teraz. Do píce klikni tam, inak dojdem a spacifikujem tvoju druhú nohu a z 50% T1 streamera bude 100% creepel. Počo, za chvíľu končíme celou hrou, tak to pustím, dobre? Pripravil som pro tebe výbušniny, ktoré si potreboval pro vyčistenie zatopené stoky. Nemôžete stežovať tým, jak moc je dôležité držať v rukou túto smies veľmi opatrne. Prosím, řekni to svým bláznivým služebníkům dřív, než vyrazíš svými plány. Tekutiny nejsou sami o sobě explozivní a měl by si je nechat oddělené, aby se vyhnul nehodě. Vedle v místnosti jsem připravil dvě veliké nádoby na příměsi. Vše, co potřebuješ, je zmíchat dohromady a můžeš začít. Prudký náraz spouští reakci. Tu je niečo hore. Vybavení. Že tu som bol, či mi jebe? Čo máme? Časť vrtáku, jehlu, nemám ani kokot. Hrnec na chemikálie, lucerna, ja nemám nič, ty kokot. Tohle sa ani nehne. Časti stroje. Dobre, tu sa asi nedostaneme vôbec. Dobre, dáme to v píči. Takže furt potrebujem nejaký... Chybám vrtak, raz nejakú vrtačku, nejakú časť vrtačky hľadáme. Súdime ešte raz dole. Dobre, to bola miestnosť, kde sme ešte neboli. Tu by to vypadalo dosť tmavo. Dobre, sebral si čas vrtáku. Niektoré predmety mohou byť skombinované v inventáři. Potrebujem všetky časti, aby sme to mohli spraviť. Takže ešte niečo nám chýba. Takže čo máme? Máme vrták, máme čas vrtáku. Vrták a čas vrtáku máme. Super. Čo je to? Časť vrtáku. Nice! Dobre, a kde teraz môžem vyrúbať tú dieru? Zavalená cesta prekáži v prúchodu skladem. Nájdi spôsob, jak sa prečo dostať. Takže tam, kde sme boli teraz, hej?
Ok. Nepláč. Nepláč, prosím. Počkaj, čo keby som to dal do tohto... Nemôžem dať do tohto sudu? Bože, ešte sme rýchli. Sebral si čiastečne naplnený hrnec. Čiastečne? Naplnené jednou ze dvou ingrediencií k vytvoření výbušného lektvaru. Dobre, ešte jeden tam potrebujem dať nejaký čas. Ešte jeden. Ale ktorý? Sebral si výbušninu, nice. Dobre, a teraz ju hodím asi tam, jak to bolo zavalené dole. Mňa stále pobaví, jak chat mu napíše, čo má robiť, a on si to prečíta a zahrá to, že on na to prišiel. I zjebete na hlavu, si feťak udraný, či čo? Čo mám... Jak to prečítam, ty kokot? Bez toho, aby som pohol hlavu na monitor alebo niečo. Niekedy jasné, ty kod, ale teraz napríklad fetuješ? Možno si len fetka. Dobre, tohle to tuším bolo, je tak? Tohle sa ani nehne. Už ja tam potrebujem hodiť. Píče. To bolo S. Aha. No daj sem. Look. Přesedílka. Mohol by to byť nejaký bug, keď mačka, že F-ko stále, alebo niečo by to nezhralo tu. Proč tohle děláš? Nech mě na pokoji! Proč tohle děláš? Čete, proč tohle děláte? To je kresadlo, to používal Bear Grylls do piče, nevieš, že... Čo už mám, že kresadiel? Zase, nice. Môže byť. Nejaká mesiareň. Chcel by som vedieť, či som niečo pomysloval, alebo som tak dobrý, že všetko stíham brať. Ty kokot, chlapci.
Horšie je to s týmto, že už nemám. Neprosím! Zlažite, prosím! Toto je zase pre teba, Amorecka, ako byť konečne veľký. Dúfam, že si po tomto videu nájdeš cenu, zobereš pozícku a budeš ziť slovenský život na vidieku. Vrstva odprava tyč. V prípade chybiejíci tyče. Jestli chybí všechny tyče ve vnitřních pokojích studovny, se nachází jedna v prípade, že by se výtah znovu zaseknul. Takže ve vnitřních pokojích studovny, keď tak hovorím. V prípade, že je to opravdu nutné, vždy použijete náhradní trubky ze skladu. Ale ne, pokud použijete tu předtím zmíněnou. Dobre, nerozumím tomu. Nice. Horšie je, že už mám petrolové, chlapci. Čo ja okamžite potrebujem nájsť petrolej niekde, plný. Čím skôr. Utíkam jak tvoj sen? Kurva. Vôbec ale nekávam ísť. Tak mi povedz, kam mám ísť. Jak jsme našli tohle místo? Jeden starý známý z Alžíru mi dal takovou mapu. A proč nešel s námi? Nechtěl? Chtěl, Danieli, ale situace se vždycky nevyvíjí tak, jak chceme. Kterou? No dobré, takže kam teraz? Úkoly. Nemáš zatím žádný úkol. Bože, ale mám dve tyče šedlen. A ja potrebujem sa mi zdá ešte jednu. Nie náhodou? A ona bude v tých pokojích. Lebo, jak sa dávajú tie tyče do toho, ten trojuholník, štvorček a píčoviny, tak to je ono. Takže potom ja musím ísť do studovny pre ešte jednu tyč. Doktor, vďa tvojich ďalších 5 starých, si top D, hej, hej, 17 herka, možno ďakujem. Ale musíš mu vydrať, dobre? Ešte vyriešime tento hlavolam. S tými tyčami. Ups. Už čekajú psi, kurva. Ups. Nechtiel sem. Nechtiel sem, čuráku. Worku, worku, worku.
Ups. Tam už čekajú tie decka, počujete ich. Ptáček. Tak sa podíváme, co pro mňa máš. Á, to je ale svinčík. Měl jsem tu pilu nejdřív na brousy. Ale cítím to. Určitě to tam je. Kosti. Ľudské kosti v šuflíku. Debatel 1. Ďalšie sklamanie. Archeologické hľadanie neprineslo vôbec nic. Som stále neschopný pochopiť spôsob života uvnitř a jeho vztah k síle. Měl bych sa více zaměřovat na knihy, ale mám pocit, že to bude k ničemu. Od doby, kdy výskum neprinesl žádne ovoce, som sa musel pokúsiť zaplniť tú prázdnotu sám. Nepochybne lidé vyzařují více energie, kterou hledám, ale doufám, že se zvířata ukáží jako méně komplikované k využití. Jako povieš starý, ale furt akože jsem tu nič nenašiel, potrebné. V nějaké hře jsme skládali soku. Už si nepamätám tu hru. Má čo za masku? Star Wars? Yep. Star Wars shit. Takže týchto tisíc sviečok som minul len tak, hej? K ničomu. Super. Prk. Dobre, tu musí byť nejaká tyč. Canis lupus familiaris. Po krátkej studii je jasné, že zneklidnení nalezené medzi lidmi môže byť nalezené i třeba u psa. Strach a bolest ovlivňuje stres, ktorý sa zdá byť spouštecí odezvou vnitřního pôvodu. Zbušobující výbuch zvířecí energie. Věřím, že katalyzátor je umístěn kdesi v mozku. Je veľmi obtížne určiť, kde přesne sa v mozku nachází a co přesne je, ale cítim to. Závaní to zrodem niečoho obrovského. Od té doby, co to stvoření zemřelo kvůli našim pokusům, máme základní problém ve spěru energie. Musím proto zlepšit proces mučení, abych dokončil jakoukoliv rozdělanou práci. Musím zkoušet více experimentů, ale zdá se, že všechno musím zkoušet na lidských bytostech. Možná budou schopni podlehnout krutosti procesu, který skutečně zvíje jejich zkušenosti se strachem. Koko to byl jako čudný člověk, popravdě toto. On bol akože veľmi čudný. Dobre, a čo kurva hľadám? Prečo nemám napríklad v týchto veciach, že čo presne máme robiť? Žiadny úkol. Kde môže byť tá skurvená tyč? Možno zlé celkovo. Aj keď oni hovorili, že tuto posledná tyč by mala byť niekde. Nieco je tu špatne. Moc špatne. Á, papírus. Když som toto leto procházel přes pruské lesy, stala sa mi veľmi pozoruhodná príhoda. Konečne sa našel jedno z ok.
které jsem hledal po dobu 20 let. Je to tak nevysvětlitelné, jak kdysi popsal Heliodromus v konzulatu Hortus. Bylo to tak, jak říkal, podzemní mitraický chrám korunovaný nad pozemským artefaktem. Oko bylo dost velké, aby se mi vešlo do dlaně. A povrch mělo hladký i drsný. Hrál všemi barvami. Nelze dostatečně popsat jeho krásu, bylo to nemožné, vymělkovaný paradox zachycený uvnitř kamene. Byl jsem blízko věstnice zvané Altstadt, patrajíc po zastaralé cestě. Když jsem konečně našel jeskyni, vešel jsem dovnitř a náhle jsem se mohl pocítit skutečnost těchto záhadných artefaktů. Byly tak opravdové. Pochop, toto je můj největší objev za celý můj život, ale také s ním přišel neuvěřitelný strach, jak jsem vstoupil do podzemní komnaty. Cítil jsem, že jsem nebyl vítaný. Díky mojí zvědavosti jsem přemohl své instinkty a odnesl jsem si sebou ono oko. Vymutal jsem se z komnaty do lesa. Měl jsem pocit, že mě něco sleduje. Jak jsem se vzdaloval, slyšel jsem slabý štěkot. Bestie, to je strážce oka. Neúprostně mě stíhá. Namířil jsem si to do blízké rokle, kde jsem narazil na muže, co rybařili u jezera. Snažil jsem se je varovat, když jsem procházel, ale na neštěstí tam zůstali, když jsem pokračoval v úprku. Když jsem v ozvěně napříč údolím slyšel jejich pláč plný bolesti, cítil jsem hrozivý pocit úlevy. Myslel jsem totiž, že jsem byl ušetřen. Náhle mě pohltilo modré, třpitivé světlo a barva lesa se mi absolutně smila před očima. Stále jsem utíkal skrze pusté okolí. Stromy zuhelnatěly a listy zpopelnatěly. Zem byla spálena tmavou vodou. Zakalená, já jsem priebaný kokot. Když jsem procházel zatopenou zemí, vítr na mě směroval žhavý světelkující popel. V dálce jsem slyšel, že za slova skurvené. V dálce jsem slyšel prosebný jekot. Obklopila mě hrůza a bolest. Spadl jsem na zem, lapajíc po dechu. Toto zajista musí znít podivně, ale byl jsem odvlečen míle daleko přes Alpy do travnatých polí v Genoa. Od toho dne se stále bojím jeho návratu. Někdy ležím vzhůru do noci a poslouchám kvílející naříkání z lesa. Už je to skoro 10 let od onoho dne a pořád nejsem schopný něco napsat o té udalosti. Naposled, když jsme spolu mluvili, říkal si mi o tvém zájmu zkoumat blíže tyto mystická oka. Uvědomil jsem si, že si zasloužíš, aby si řekl pravdu o mé návštěvě v Altstadt. Tvůj přítel a učitel Heinrich. Agrippa. Kot pojebaný, co to je za... Co to je za pepegu? Horku, horku, horku. Já jsem zvedavý. Když se dostanu na řadu já, neukázal jsem snad, jak umím vládnout, a vytrval se projev v dalších staletích. Tam, odkud jsem přišel, člověk nikdy nestrácel dech, ale před tebou se skláním. Udělal jsem toho pro tebe tolik a nic se mi dostalo zpět. Agrippo, věřil jsem ti. Měl jsem to být já, kdo by se vší ctí prošel tou branou. Vlasom. Ďalšia týče, nice. Zdali se výtah znovu zastaví, ujistěte se, že využíváte párního motoru, založeného na tlaku dřív, než budete zasahovat do mechanismu. Srovnejte páky tak, aby se správné množství tlaku dostalo dovnitř komory. Merky by měly být nahoře 8 a dole 8. Ujistěte se, že tolik je nastavený, tok je nastavený podle následujícího nákresu. Trojvrstva odparovací tyč, čtyřfázová napájecí tyč, tyč pro vzdušný okruh. Dejte pozor, aby stroj byl správně nastaven. Protože si to musíme normálně odfotit to držet. No, ale to si odfotím.
Nemusím o tom DR koho dotvárať stále, vieš. Dobre, otvorím nejakú tú píčovinku. Nie je tu niečo na zemi, nejaký petrolejček. Za ten by som vrážil, popravde. Takže naspäť cez okná a ideme do píče, hejo táto. Počkaj, petrolej. Ježi, je plná, nice. Bože, to som presne potreboval. Prosím ťa, jak sa volala tá baba, čo ťa tetovala? Veronika Hanuliaková. Na Instagrame. Dobre, teraz môžeme ísť späť, ej? Teraz môžeme nastrčať, teraz ideme do tej strojovny, myslím. Takže ďalej ideme do piče. Vyriešime tú strojovnu, čo je dá, pauzujeme tú hru. Roleplay tu je u každej hry, takže GTA je pointless. Čo stálo, ty kokot? Tu je strojovňa, hej? Pomeď, dám. Kde je kamera? Ej, na ovom monitore teraz. Na chvíľku zas, zmena trošku. Dobrož, takže sme tu čet. Koľko mal byť súčet? Hore 8, dole 8, hej? Ty kokot, čet. Hore 8, dole 8. Takže skúsme najskôr takto. Dáme 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8. Nice. Dobre. Takže vzduch máme, teraz tyče sú o miestnosť nižšie, myslím. YouTube kokot? Ej, no, ťažká matika, to píče, že? Toto bola náročná matika, kurva. Dobre, toto. Neviem, zasvietiť do píče nejako. Toto bolo ako? Toto bolo... Trojvrstva odparovací tyč. Vzdušný okruh. Dobre. Teraz ideme dole. Tam by sme mali naložiť iba to uhlie a pustiť to ďalej, tak? A možno dáme uhlia dosť stále. Hej, furt to horí. Prvý by to malo ísť. Did it. Výťah by mal fungovať, že? Takže skočíme do výťahu a tam to pauzíme pre dnes. Zajtra to keď tak môžeme pokračovať, ak sa nám bude chceť. Niekde nájdeme lepšiu hru nejakú. Jeb, díkes. Teraz som do Harry Pottera a jasne som zvedal. Koko. Kurva, čo je? Dobre, safe.
Dobre, toho sejvujeme. A ideme potrieť ten Nigel Chava. Celkom sme sa výkoľadní sme príjemali. Dobre, máme to uložiť. Dobre, uložiť update. Jo. Yeah. OK. Čo ti jebe, pred pár rokmi by som si povedal, že to je hororovka, a teraz to je také, že iba tam behaš jak kokotko a riešiš one. Sem tam nejaký mini hlavolamíček, detský. Ale ináš pohodička.